Jmenuji se Vladimír Šmerda, jsem 15 let starostou obce Žabčice a jsem třetí volební období zastupitelem Jihomoravského kraje. Když jsem přišel před více než 20 lety na obec, obec byla velmi zanedbaná. Nebyla tady čistírna odpadních vod, kanalizace, vodovod, plynofikace. Za těch 20 let se nám podařilo skutečně veškerou infrastrukturu vybudovat. U nás v Žabčicích máme velký problém s odvodem dešťových vod. Aby jsme mohli odvodit některé ulice, museli jsme vybudovat nádrž na dešťovou vodu a chtěli jsme, aby to pěkně vypadalo, takže jsme vybudovali tento parčík s jezírkem. Před několika lety se nám podařilo postavit dům s pečovatelskou službou a je to věc, na kterou jsem opravdu pyšný. Jak sami za mnou vidíte, jde o pěkný dům s pečovatelskou službou, žije zde 22 seniorů a jsme rádi, že se jim tady dobře žije. Kromě péče o seniory se snažíme také pomáhat rodinám s dětmi. Proto jsme opravili tuto mateřskou školku, která má kapacitu 100 dětí. V naší obci je mnoho spolků. Jedním z takových spolků jsou místní hasiči. Tady ti hasiči za prvé jezdí k požárům, k mimořádným událostem, ale také pomáhají obci, kdykoliv je o to požádám. Je na ně dost velké spolehnutí. V dopoledních hodinách naše sportovní hala slouží jako tělocvičná k naší základní škole. V odpoledních hodinách sem chodí široká veřejnost. Hraje se tady fotbal, je tady zumba a další sporty. V našem kulturním domě pořádáme mnoho divadelních představení. Kromě toho pronajímáme tento sál také na svatby a na různé oslavy. Nacházíme se v našem sportovním areálu, kde jsou dvě fotbalová hřiště, jedno s umělým povrchem, druhé s přírodní trávou, jsou tady dva tenisové kurty, kuželna a v těchto místech plánujeme postavit tribunu pro diváky. Nacházíme se v areálu mysliveckého sdružení Žabčice Unkovice. Náš spolek patří mezi nejaktivnější spolky v obci, já sám jsem také myslivec a odpracováváme tady spoustu brigádnických hodin. Společně se všemi občany se snažím o to, aby se nám tady dobře žilo.